A teď už je tu další vydání magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat, co se v jižních Čechách událo. Nejprve ve stručnosti. Varianta Omikron v Jihočeském kraji sílí. Nemocnice jsou na nápor připravené. Od 17. ledna se testují zaměstnanci ve firmách. Přímo na pracovištích problémy nenastaly. Varianta Omikron nabírá na síle i v jižních Čechách. V úterý večer krajští hygienici zaznamenali 1448 nových případů, tedy nejvíc od začátku prosince. Prudký nárůst nově nakažených lze podle hejtmana očekávat i v následujících dnech. Počet nově nakažených prudce vzrostl ve všech jihočeských okresech. Nejhorší je podle hygieniků situace na Písecku, Táborsku a na Strakonicku. Nákaza se přitom nejvíce šíří mezi školními dětmi a u dospělých ve věku od 35 do 55 let. Ta situace se vyvíjí tak, jak jsme předpokládali. Ten nárůst téhleté chvíli už je jasný, je markantní. Přichází, řekněme, standardně tak, jak to bývá z Prahy, protože tamto šíření probíhá nejrychleji. Teď už se dostává i do jižních Čech. Teď musíme všichni očekávat, že ta čísla budou prostě enormně narůstat. Vždycky jsme to říkali, omikron je rychle přenosná varianta. Velmi těžko lze to šíření zastavit. Jen za včerejšek laboratoře prověřili rekordních 3588 PCR testů. Zájem o ně s novými nařízeními vlády a s povinným testováním i v Jihočeském kraji pochopitelně narůstá. My jsme se na to připravili, počty těch testovacích míst. Víte, že jsme v minulém týdnu vlastně navýšili kapacitu testování ve všech nemocnicích Jihočeského kraje. Otevřeli jsme nové velké testovací centrum pro Českobudějovický okres. Jde nám o to, aby každý, kdo potřebuje, bude mít rychle potvrzený PCR test, protože ty antigenní testy někdy jsou chybové, tak aby co nejrychleji se k té informaci dostal. Takže opravdu řádově oproti tomu, co jsme měli v minulosti, jsme se na tu situaci připravili a budeme muset tím projít. Předpokládám, že by ta vlna mohla trvat třeba 14 dní až 3 neděle a potom už by se měla ta situace výrazně sklidnit. V jaké míře se nastupující vlna dotkne zatížení nemocnic, nelze s přesností odhadnout. Aktuálně se s koronavirem v českých nemocnicích léčí necelá stovka pacientů. Na jednotkách intenzivní péče leží v tuto chvíli celkem 15 lidí. Zatím ta situace je klidná, ale to zatím je velmi zkreslující, protože ten nástup teprve startuje a byť ta čísla jsou obrovská, tak ještě zdaleka se vlastně nerozběhla ta epidemie tak silně. Zatím se pohybuje více nebo šíří se více v těch mladých věkových skupinách, takže ono vždycky chvíli trvá, než dorazí mezi ty více zranitelné. Zase už máme hodně lidí naočkovaných, ta varianta Omikron je rozhodně mírnější než ta varianta Delta. Myslím, že jsme udělali všechno, co jsme udělat mohli a je třeba taky v téhle chvíli říct, že je to o každém z nás, že je důležité se teď sám chránit v tom kontaktu, prostě přemýšlet o tom, kde se mohu nebo nemohu nakazit, kdo je už očkovaný, tak samozřejmě velmi pravděpodobně prochází touhletou vlnou v podstatě bez problémů a musíme se připravit na to, kdyby nám někde v důležitých sektorech, ať už je to energetika, vodohospodářství, svoz odpadu nebo někde vypadávali pracovníci a my se na to připravujeme. Konzultujeme to s hygienou, jak případně v těchto těch věcech postupovat. Jižní Čechy jsou zatím stále třetím krajem s nejnižším počtem nakažených. Druhou dávku očkování proti covidu zatím podstoupilo necelých 60% obyvatel. Petra Říhová, Jihočeská televize. Od 22. ledna budou cestující v jižních Čechách bez omezení využívat tzv. Žluté autobusy na trase České Budějovice, Český Krumlov a Písek. K omezení provozu došlo chybou zaměstnanců jihočeského koordinátora dopravy společnosti Jekord. Společnost RegioJet získala novou licenci a v tuto chvíli obnově spojů už nic nebrání. Situaci vysvětluje hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba. Ta situace bohužel nastala špatným rozhodnutím zaměstnanců společnosti Jekord. My jsme o tom rozhodnutí bohužel nikdo z politiků nevěděli a neinformovali o něm ani krajský úřad. Díky tomu rozhodnutí nastala situace, že vlastně jihočeští obyvatelé nemohli na těchto trasách využívat žluté autobusy RegioJet. Já když jsem tuhletu informaci dostal, tak musím říct, že mě poměrně dost rozlobila a okamžitě jsme to napravili. Teď se jenom čekalo na to, než si RegioJet zařídí vlastně nové povolení u pražského magistrátu, protože to nevyřizuje krajský úřad ani nikdo v Českých Budějovicích. Ta situace
situace už v téhleté chvíli je napravena a jihočeští obyvatelé opět mohou tyhle ty žluté autobusy na těchto trasách využívat. Byť to nebyla chyba nikoho z politiků, tak se samozřejmě chci za to Jihočechům omluvit a jsem rád, že jsme to napravili velmi rychle, tak jak jsem Jihočechům slíbil. Testování všech zaměstnanců na pracovištích problémy nepřineslo. V malých firmách i na úřadech se lidé ráno otestovali a podle výsledku buď začali pracovat, nebo nastoupili do karantény. Zaměstnavatelé mají povinnost odeslat formuláře do druhého dne od testování. Nákup testů, formuláře a datové schránky. Zaměstnavatelé měli od pondělního rána několik povinností navíc, ale problémy zatím žádná firma nehlásí. Výsledky odeslané datovou schránkou putují na portál Ústavu zdravotnických informací a statistiky. U nás na kraji jsme už minulý týden začali dobrovolně nad rámec mimořádného opatření ministerstva, které v té době ještě neplatilo, testovat dvakrát týdně, a to v pondělí a ve čtvrtek. Teď samozřejmě od vlastně 17.1. ode dneška v tom pokračujeme. V pondělí ráno měl krajský úřad v karanténě pouze dva zaměstnance ze zhruba 500. Novinkou tu nebylo ani opatření, že se musí testovat i očkovaní. My jsme se rozhodli už od 1. listopadu testovat očkované i neočkované zaměstnance opět dříve, než vyšlo mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví, protože jsme přesvědčeni, že i vlastně testování očkovaných i neočkovaných zaměstnanců nám pomůže udržet úřad v chodu a tak, abychom zajistili vlastně službu pro lidi. Zatímco v malých firmách od 17. ledna probíhá samotestování, tady na Temelíně, na jednom z nejstřeženějších areálů v České republice, pomáhají lidem zdravotníci. Pro nás to žádná zásadní změna nebyla. Naše testovací centrum je totiž v provozu od loňského února. To znamená, ten systém máme skoro rok vytvořený a pouze ho upravujeme v návaznosti na aktuální potřeby nebo vývoj situace. Tímto centrem v minulosti prošlo za den i 1000 zaměstnanců jaderné elektrárny Temelín. Ani tady nemocnost v žádném případě neohrožuje chod elektrárny. Situace na elektrárně je dobrá. Z hlediska nemocných se pohybujeme pod 1% z celkového počtu zaměstnanců. Podle našich informací by mělo testování dvakrát týdně trvat 2 až 3 týdny. Podle aktuální situace. Eliška Piskačová, Jihočeská televize. Magazín U nás v kraji je u konce. Znovu se s ním přihlásíme zase za týden. Přeji vám hezký zbytek dne. Na viděnou.